Dobrý den, vítejte u nového týdeníku televize Obr. Pracovníci technických služeb města Hostinné si o prázdninách nemohli vzít celozávodní dovolenou. Jak to bývá dnes zvykem v některých českých firmách? Tak jak občané Hostinného určitě vědí, odevíralo se tady dlouho očekávané koupaliště, takže pracovníci technických služeb pomáhali hodně na posledních terénních úpravách, které na koupališti probíhaly a byli nápomocní k uvedení koupaliště do provozu. Tato akce se povedla. A potom následovala nečekaná věc, byla to vichřice, která na Hostinný uhodila, kde teda došlo ke značným škodám na porostech. Nejvíc jsme měli škody na místním hřbitově, kde teda bylo vyvrácených 12 stromů a hrozilo zřícení na občaní, takže tam jsme zasahovali jako nejrychleji a pak jsme zasahovali, kde bylo potřeba. Pak jsme došli plynule, jsme prošli přípravou na porcinkuli, která byla zase v nějaký menší míře v tom, co pravidla povolují. Takže bylo příprava města, aby bylo město připravené pro hosty, aby bylo všude posekáno, všechno naklizené a tak, jak se vítá hosti, tak aby to hostiny ty návštěvníky uvítalo. A konkrétně při ty porcinkuli jsme měli udělané služby, probíhalo hodinou, po hodinách nebo po dvou, jak bylo potřeba stahování odpadků ve spolupráci s provozovateli atrakcí. Myslím si, že jsme se toho pracovníky zhostili dobře, nebyly žádné připomínky a město tak do dvou dnů bylo v pořádku tak, jak má být a jak je standard. V září se vracejí žáci do tříd. Na pracovnících služeb je připravit jim při cestě do školy příjemné prostředí. A teďka probíhá příprava školek a škol na uvedení. V podstatě bude tady 1. září, bude začátek školního roku, takže sekáme, plejeme a chystáme zase všechno pro to, aby v podstatě příchozí žáci se cítili dobře a měli to jaksi připravený na to, aby mohli se plně učit a dohánět to, co loni ještě se nedoučili. Hostinné je nejen městem obrů, ale také papírenského průmyslu. Vždyť papírenská výroba začala v našem městě už v roce 1835. Proto asi nikoho nepřekvapí, že tu také existovala střední průmyslová škola papírenská. Oslavy jejího založení začnou v sobotu 18. září. Na programu bude nejen prohlídka bývalé školy, ale i výstava fotografií. Jeden z iniciátorů této akce Miroslav Cenek nám poskytl rozhovor. Ne, já, ale soudě teda podle svých spolužáků na tuhle školu vzpomínáme teda všichni jako široko daleko, s respektem. Jo. My jsme sem přišli jako 15-letý děcka, který v podstatě dostali tu příležitost, protože tady škola byla natolik férová, respektive ti kantoři, že nám tady umožnili jako vstup do školy po pohovorech, které jako prováděli přímo. Nebyly to žádné výběrové řízení typu, já nevím, podle vysvědčení a tak dál, což teda pro mě by byl jako nepřekonatelný problém. A pak nás tady jako nastoupilo do prvního ročníku 40 spolužáků, když to řeknu takhle. A bylo to v roce 1962. No tak musím říct, že to byl základ všeho. Nechci to paradovat, škola základ života, ale tady my jsme takové, to musím předeslat. Tady škola byla jako zvláštní tím, že se nedá chápat samostatně. My musíme jako chápat jako internátní školu, která měla vlastně přes pár metrů internát. My jsme se tady sešli jako spolužáci z celých Čech a Moravy. Protože to byla vlastně jediná škola v tomhle regionu.
Jedna z posledních letních akcí v Hostinném je oblíbené letní kino na náměstí pod Obry. Takže na sklonku léta vlastně, mělo by být babí léto v září předpokládám, tak bych všechny chtěla pozvat na naše náměstí opět 10.9., to je v pátek, kde by nám kino na kolečkách mělo přijet odehrát úplně zcela novou českou komedii Prvok, šampon, tečka a Karel. A vlastně tento film je zatím velice úspěšný a je to úplně zcela nová komedie Patrika Hartla, kterou si dokonce sám jakoby režíroval a na základě své stejnojmenné knihy. A tento film šel vlastně do kin a měl svou premiéru teprve teďka v létě až 29. července, tuším, 2021, takže je opravdu skvěl, úplně zcela nový a zatím to je velice úspěšný, takže bych všechny chtěla pozvat na naše náměstí, kde to bude opět jako probíhat jako letní kino. Koupaliště v Hostinném si získává hostiňáky, proto se už nyní nabízí nápady, jak ho využít i pro kulturní účely. Doufáme v to a předpokládám, že od příštího roku, kdy už teda pojedeme v ostrém provozu s tím koupalištěm a kdy se ty terénní úpravy vlastně už celý dokončí a budou tam ty trávníky dostatečně pevné a zarostlé, takže bychom tam určitě chtěli aspoň ta letní kina přesunout, nebo bych chtěla, a my s děvčaty s informačním centrem bychom tam chtěli přesunout, myslím si, že by to bylo moc pěkný a ta atmosféra by tam byla velice krásná a zároveň tam je perfektní zázemí k tomu zrovna, takže pokud by to byla kina jako teď, že se bude vybírat vstupné, tak je to nejjednodušší a je tam jak to občerstvení zajištěno tím bistrem, tak samozřejmě sociálky a vše tam je po ruce.